takže ještě jednou.
to jsem teda zase těm moderátora, už na ně nebudu čekat, protože... Dobrá, tedy děkujeme Víťovi, teď to nespletu. Slušná práce. Malá práce. Škoda, že tam nevyšel k Turky, aby my neangličtináři jsme to aspoň trošku rozuměli. Nevadí. Co? Aby z toho světla má brát světlo. A není ne. Prosím to.